Však jsem tady, tak splývám s tím. Ne, to prostě, ty vole, co s tím mám? Ježiš, ta páska tady je úplně hnusná a ještě se to odlepuje. To spadne za chvíli. A všichni vítejte u dalšího videa a dnešní video bude teda domněnky o mně, nebo jak to nazvat. Já jsem vám teda na Instagram dávala předevčírem vlastně takový ty otázky, takhle to vypadalo. Jinak tahle fotka pochází z toho, že se nám posedlo auto a prostě se tam vylil olej, takže to bylo takový krásně duhový. Vůbec nevím, kolik jich tam je, ještě jsem si je nečetla, takže to bude takový jako, že to budu číst poprvé. Já jsem tam vlastně napsala, ať prostě píšete něco ve smyslu například, že myslím si, že máš ráda banány nebo něco takového. Já si myslím, že tenhle ten content videa většina lidí asi zná. Myslím si, že nemáš ráda maso. To bych asi úplně neřekla. Mám maso ráda, nikdy bych si třeba nemohla odpustit slaninu nebo něco takového, prostě to je... Myslím si, že jsi jedináček. Jedináček nejsem, mám dva sourozence. Mám bráchu a ségru, oba dva jsou starší a to už jste mohli slyšet v Q&A. Myslím si, že jsi rozmazlená. Jakoby holka... Pardon, ale nejsem rozmazlená. Absolutně jakoby nic o mně nevíš a nechápu, jak někdo si může prostě dovolit říct něco takového, když toho člověka vůbec neznáte. A prostě takhle. Myslím si, že máš radši slané než sladké. Jak kdy? Ono většinou jako vždycky je to podle chuti, ale spíš asi tím časem, jak jakoby dospívám tak nějak, tak prostě asi spíš jsem na to slaný, no, než na to sladké. Myslím si, že jsi malá. Malá jsem, to je o mě strašně známý a prostě to je, když já řeknu, že když mluvím o terce a někdo neví, tak já řeknu ta zrzavá a všichni okamžitě jako vyjou. A to samý o mě, prostě řeknu, že taková ta malá a už prostě vyjou, že? A měřím 157 zhruba. Teď jsem se, já jsem se měřila tak měsíc zpátky možná, třeba už jsem vyrostla, já nevím. Myslím si, že ti je 12, není mi 12, v září mi bude 16. Upřímně mě dost často trápilo to, že mi lidi říkali, že prostě vypadám na míň, což já o sobě vím a strašně mi vadí, když mi to někdo připomíná, protože jako myslíte si, že jsem si toho nevšimla. Myslím si, že se snažíš být spíš extrovert, ale máš problém mluvit před více lidmi. Upřímně tohle si myslím, že ta holčina celkem jako trefila, protože já nevím, jakože já jsem... Dřív jsem byla vždycky strašně introvertní, ale teďka si myslím, že už se to postupem času nějak mění, ale furt jakoby mám nervozitu a prostě jsem nervózní, když mluvím s někým cizím nebo před více lidma, prostě jakože úplně mě vždycky polije horko a prostě tak. I teďka, jak natáčím video, tak jsem prostě z toho nervózní, je mi strašný vedro, takže asi si sundám za chvilku tu mikinu. Myslím si, že si celkem potrpíš na tom, co nosíš a jak na lidi působíš, ale v takové té normální míře. Tohle já asi úplně nemůžu posuzovat a myslím si, že by to měli posuzovat spíš jako druzí. S tím, že si potrpím na to, co nosím. No, jakoby jak kdy. Momentálně třeba mám na sobě legíny a mikinu a prostě je mi to jedno. A youtuberky, který prostě natáčou, tak se tady úplně jako šňořijou do ničeho prostě. A pro mě to, jako já to nedělám, protože prostě já se budu oblíkat tak, jak prostě se cítím dobře a nebudu ze sebe dělat něco, co nejsem. Prostě, chápeme se. Myslím si, že jsi strašně sprostá malá hošiška. Ondřej, já tě zabiju. Nejsem sprostá. Vůbec nejsem zprostá, možná. By the way, tohle to psal Ondra a Ondra je úplně skvělý a pokud by vás nějak zajímal, tak vám dám odkaz dolů do popisku, že se na něj koukněte, je fakt skvělý. Myslím si, že měříš 155 cm, těsně vedle, měřím o 2 cm víc. Myslím si, že jsi alespoň jednou řekla, že se ti nechce stříhat video. Kéž by jednou. Myslím si, že se strašně dobře učíš, jedničky, max dvojky, jo, to asi jo, ale neučím se nějak extra dobře, jakože...
Myslím si, že jsi v třídě mezi klukama oblíbená, to bych asi jako neřekla úplně, nebo spíš vůbec, ale to je věc názoru asi. Myslím si, že máš ráda léto a bazény. Mám ráda léto a bazény, ale jsem strašně insecure v plavkách a prostě nerada chodím na veřejný koupaliště a celkově takhle. Terka, když mě chce vytáhnout někam na koupák nebo do akvaparku, tak s tím je velký problém. Ale jinak jakože my máme bazén na zahradě, naštěstí. Ale jako léto a bazény jsou skvělý, akorát prostě někdy mě to vedro jako začne dost srát. Přijde mi, že nejsi Češka. Češka jsem z poloviny a z poloviny jsem Slovenka. Taťka je Slovák a mamka je Češka. Myslím si, že nejsem moc oblíbená ve škole. Já si myslím, že nikdy jsem nebyla oblíbená. A ani teď nejsem. Jako já se bavím tak nějak si myslím se všema, ale nevím, jestli je u nás vůbec někdo jako oblíbený ve třídě. Mně většina jako 3/4 lidí přijde falešných, takže... Myslím si, že nesnažíš houby. To je pravda, úplně nesnáším houby. A prostě mě se z nich dělá úplně špatně. Myslím si, že čteš tuhle zprávu. Myslím si, že ti rodiče podporují v tom, co děláš. Rodiče mě určitě podporují v tom, co dělám. Ne nějak extra, ale ta podpora tady určitě je. Jakoby, co se týče toho YouTube, tak taťkovi je to si myslím tak nějak jedno, ten na ty videa ani nekouká. Ale mamka mě v tom podporuje hodně, ta mě vždycky dohání, ať prostě něco natočím. By the way, hodně jste si psali o video s mamkou dřív, teď nevím, jestli jste na to nějak zapomněli nebo něco. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli byste měli zájem o video s mamkou, protože mamka by ráda něco natočila, abych určitě taky s ní ráda něco natočila, když to bude zase strašný trapas. Takže mi určitě napište do komentářů. Myslím si, že máš dokonalý život. Nechápu, jak tohle někdo prostě může říct, protože nikdo podle mě nemá dokonalý život, každý si někdy něčím prošel, takže buďte na všechny hodný, protože nikdy nevíte, co se tomu člověkovi stalo. Myslím si, že se ti líbí styl e-girl. Líbí se mi styl e-girl. Hodně jsem se tak oblíkala jednu dobu a určitě s tím nehodlám přestat, protože se mi to hrozně líbí. Myslím si, že máte strašně obrovský dům, anebo to tak vypadá. Nemáme obrovský dům. Věř mi, že ten barák je fakt malinký. Myslím si, že jsi skromná. Já bych o sobě asi řekla, že jsem poměrně skromná. Hodně věcí si platím sama. Bože, ty vlasy mám zase na tom poštaři. Myslím si, že jsi chytrá, to já si nemyslím. Jakoby upřímně to, že třeba mám dobrý známky, neznamená to, že je člověk chytrý, jo. To si nemůžu to prostě takhle brát. Podle mě jsem úplně... Myslím si, že nejsi spokojená sama se sebou a dost se podceňuješ. To je dost pravda, hodně se podceňuji a určitě sama za sebou nejsem spokojená, mám strašně moc jako nedostatku, které mi hrozně vadí a myslím si, že jsi anorektička. Já nejsem anorektička, já jím hodně, jenom mám rychlej metabolismus a nejde mi přibrat. Myslím si, že nemáš tátu. Chudák táta. To, že nemluvím o taťkovi, neznamená, že ho nemám. Já tátu mám. Akorát můj táta prostě nechce být zmiňovaný nikde a nechce být nikde jako natáčený, i když teďka jako nedávno změnil názor, nechápu, co mu přeplo. Ale prostě nemluvím o taťkovi ve videích, protože si myslím, že si to nepřeje. A tak, jinak mám tátu, můj táta je strašně fajn a to bych, tak bych to ukončila asi. Myslím si, že jsi lína. Trefa. Jsem extrémně lína. Myslím si, že umíš zpívat, tak to já k tomuhle asi jako úplně moc neřeknu, protože já to nemůžu posoudit. Upřímně si o sobě myslím, že moc zpívat neumím a mám strašně malý rozsah a prostě mám takový jako průměrný zpěv, si myslím. Myslím si, že jsi poznala hodně lidí, co na tebe měli kráš. No tak to silně jako pochybuju, že na mě někdy někdo měl kráš. Myslím, že se ti líbí snědší kluci. A to jste přišli kde? Myslím si, že si hraješ na klidněčku, ale když se něco stane, tak hned stresuješ. Když se něco stane, tak moc nestresuju. Akorát prostě dělám si z toho spíš jako srandu, i když jako záleží co. Třeba když se mi jednou ztratila v šantovce kabelka, což bylo v minulém videu,
tak to jsem stresovala jako extrémně hodně. Ale jinak jako si myslím, že celkem v pohodě. Každopádně, co se týče toho, že si hraju na klidňačku, tak jako já se dost snažím potlačovat jednu strašně špatnou vlastnost, kterou mám po taťkovi. A prostě to, že jako dokážu se hodně jednoduše nasrat a prostě když někdo má blbý otázky a prostě dělá blbýho, tak jsem extrémně jako toxic. Myslím si, že kouříš a fetuješ. Děláte si to? Vypadám na to, že bych kouřila a fetovala. Takže to by bylo teda všechno, bylo jich strašně moc. To video má 27 minut a já jsem fakt zvědavá, jak to sestříhám. A to bude zase práce na několik hodin a už se na to fakt netěším a prostě pomoc. Zapomeňte mi dát like na tohle video a taky budu strašně moc ráda, když mi dáte odběr. Takže se mějte krásně a ahoj!